Dneska jsme se rozhodli jít hledat ponorku Titan tady v České republice v řece. Postavili jsme tuhle loď z kartonu a pojmenovali jsme ji Titanic 02. Budeme ji hledat 24 hodin. Jdem na to. Lidi, bojím se, že dopadneme jako Titanic, protože řídí tenhle debil závislý na drogách. Se mnou se fakt bát nemusíš, protože na řízení lodě jsem profesionál. Lidi, vemu si dalekohled a jdu hledat ponorku Titan. Lidi, vidím úplný hovno. Lidi, aby jsme tady neumřeli hlady, tak jsem koupil jídlo od Vietnamce. Kdybych to nekoupil, tak bych jsme chcípli hlady. Ty trapáku, všechno jsem to koupil já a ty řekneš, že si to koupil ty. Lidi, už tu ponorku Titan hledáme 17 hodin a furt jsme ji nenašli. Lidi, ta pitomá loď se rozpadá jak Titanic, takže se bojím, že skončíme jako lidi na Titaniku. Takže lidi, převzal jsem řízení jak Jack Sparrow a jdeme se podívat na tamhle ten ostrov, jestli tam ta ponorka Titan není. Takže lidi, už jsme na tom ostrově a jdeme hledat tu blbou ponorku. No do psí řiti, lidi, tady je Bouchalova rodina. Domčo, dělej, utíkáme pryč, jinak nás tu sežerou. Lidi, utekl jsem Bouchalový rodině a Domču jsem tam nechal, protože byl pomalej a já rychlej jak Kylian Mbappé, tak jsem na něj nechtěl čekat. Tak jsem ho tam nechal. Mimochodem tu ponorku jsme nenašli. No a lidi, jsme na konci videa a jestli se vám tohle video líbilo, tak dejte like a odběr pro další.